Milí posluchači, Kurt Gebauer je nejenom sochař, ale také malíř a jak nám napsal dokonce jeden posluchač, měl by se tomu věnovat více, protože sochaři dokážou jako malíři vidět mnohem více prostorově a plasticky. A to nám teď Kurt Gebauer laskavě předvede. Něco nám namalujete s dovolením a dokonce byste to mohli i věnovat rozhlasu Dvojka. Jsem byl na Pepince teďkom v pátek, tuším. Znamená takhle zajímavý, takový děvčátko tam. To jsem viděl teda ze zhora, jo, mezi těma vlnama takhle. To dělalo zvláštní zkratku. Já se to zkusím upamatovat. Takhle vlna, tady ty vlásky, teďka tady ty ruce takhle. Tak, a teď tady dopředu šlo kus ty nohy. A tady dozadu druhá noha takhle někde lítala naprosto nesmyslně, protože to je zkratka ze zhora. A teď tady kolem byly takové jako ty vlnky, tady to... No, možná. Pro boha, teď ona se topí. No, ne, ona se vznáší. Moc vám děkujeme, protože já toto obdivuji, že člověk namaluje několik čár. Je to úplně logické, úplně jasné, ale nikdy bych to neuměla.